Keci k věci, talk show s Vlastou Vébrem. Jsem si do té poslední talk show v letošním roce pozval dvě ženy. Dvě ženy, které toho mají docela dost společného. Obě se totiž živí hlasem, ale každá z těch dvou žen ten hlas používá trošičku jinak. Co mají společného, že nedávno ta jedna žena měla křest svého nového CDčka a ta druhá jí tam dělala kmotřičku. Co mají ještě společného, že jsou milé, sympatické a nikdy neskazí žádnou zábavu. V tuto chvíli první host, který přichází, je, a nebojím se říct toho přídomku, nejznámější hlas u nás v republice. Dámy a pánové, přivítejte paní Valérii Zavadskou. Jak se mají, co dělají, co rádi a co neradi? Otázky z publika. Valérie Zavadská. Dobrý večer, prosím. Dobrý večer. Vás, ty bedny řevou jako kráva. Ano. Ale jestli chceš, aby tady spousta lidí ohluchla a už sem nikdy nepřišla, tak... Tak mi polib prdel! Dobrý večer! No a mým dnešním druhým hostem je zpěvačka Karia. Pojďte tleskat, pojďte! Tleskáme, spoutaná, Karia! Já teda tak průběžně nakupuju občas, když mi něco padne do oka, tak nehrotím to nějak, jo. Takže mám tři dárky zatím, co se mně líbilo, ale nešílím zatím, no. Nešílím. A uklízím průběžně, takže vlastně přece uklízí se celý rok, že jo, tak přece nebudu uklízet na Vánoce. A když někdo neuklízí celý rok, tak dožene to před Vánocema, myslíš? To se nestačí udělat bordel. To se nestačí udělat, no i když ono z té mouky, no. A tak. Jak se vás dotýká Mikuláš, ten tady bude příští týden, dotýká se vás nějak Mikuláš? Dotýká se tě Mikuláš, mě ne. Mně se ještě žádný nedotk. Já bych mu to ani nedovolila, co ty? Ne. Takže nedotýká. Takže nedotýká, výborně. No a ještě teď... tam je anděl. A pak je tam... To nevím. Ten se vás taky nedotýká. Za chvilku se tě dotknu. A co čert? Ten vás zajímá, to je teď jasný. Teď se mě dotýká čert, protože Jana je ďábel. Ano, Jana Feriová Karia je opravdu taková čertice. Dámy, pojďme k tomu v kostce, jak u vás vůbec probíhalo dětství, jaké jste měli dětství, kde jste vyrůstali, jaké to bylo na základce, doma, rodina, povídejte. No, tak jako po té pěvecké stránce, když se o tom budeme bavit, tak já jsem vlastně zpívala od malička už. Takhle, pojďme soutěže říct, že ty jsi z Mostu. Pocházím z Mostu, ano. Ano, z Mostu. To znamená, že... Já jsem z Karlových Varů, takže... No já vím, ale teďko asi... Teď tam bydlím, ano. No, takže já pocházím z Mostu. Tak a jaké bylo tvé dětství v Mostě? Školka, základka, povídej. Do školky jsem chodila, na základku jsem chodila, zpívala jsem, chodila jsem do různých kroužků, věnovala jsem se taky gymnastice, sportu. Aha. Takže já jsem vlastně chodila i na sportovní školu. Takže já jsem taková gymnastka, bejvalá. No a když jsi teda chodila do nejrůznějších kroužků, tak tam už to začalo s tvým hlasem být jasný, že budeš zpěvačka, že se tím budeš teda živit? No nebylo, ale já jsem začala vlastně na základní škole, jelikož jsme tam měli velice šikovného pana pedagoga, ano. Wagner se jmenoval. A on zpíval v tom souboru těchto severočeských učitelů. Bezvadný pedagog, protože my jsme se nikdy nenudili, takže já už jsem zpívala ve sboru od malička, sólově, takže mě to bavilo samozřejmě. V paneláku jsme bydleli, takže já jsem si vzala švihadlo, že jo. Děti seděly na těch schodech a já jsem zpívala, tam byla výborná akustika, takže už jsem si představovala, že jsem ta zpěvačka. Tepláky jsem měla samozřejmě vytáhaný kolena, že jo. Ale bavilo nás to, tak mě to zůstalo. A kdo tě hnal dopředu, aby si zpívala, aby si šla dál, dál, tak dál? Můj tatínek, fakt je ten, že můj tatínek mě asi
mám pocit, že mě bylo 5 let, i když na té fotce je 1967, jo, rok. Takže to by mi byly 4. Ale, takže asi v 67. roce. To bylo v minulém století, ne? No, vlastně. A to byla nějaká první máj v Mostě na náměstí, tak netroufám si říct, kolik tam bylo tisíc hodně lidí. A oni říkají, dejte sem nějaký dítě, ať nám zaspívá, tak táta přiběh, hodil mě tam na to pódium. No já jsem zaspívala a tak tím to asi začalo, no. Takže to bylo tvoje první vystoupení veřejné. Veřejný. Docela. Dostala jsi za to nějakou gáži tenkrát? Tu čokoládu. Takže ty jsi tenkrát zpívala za čokoládu. S oříškama, tak zase. Čokoláda s oříškama, to jen tak někdo. Prosím tě, a teď mi řekni, já tady kromě toho, že vy s Valerí mě teď posledních asi měsíc doprovázíte na každém kroku, protože já se k tomu přiznám, já jsem od Kari na křtu dostal tohleto CDčko. Vy budete mít možnost dneska si ho tady koupit, protože je to jedna velice důležitá osoba a my se k ní dostaneme. Tata CDčka bude prodávat a my jsme ho křtili v tančícím domě a já jsem ho dostal. A já jsem ten typ, který dostane CDčko a automaticky ho dává do auta. Takže já ráno vstanu, jdu do auta, nastartuju a mě tam hraje Karia. Je tam x písniček a pořád dokola mi to jede. Já jsem se do několika zamiloval. Přijdu odpoledne domů, zapnu televizi a hraje mi tam zase Valérie, protože běží nějaký britský seriál o tom pánovi, co ten kostel tam spravuje, má tam nějakou tu svoji asistentku. Takže tyhle ty dvě dámy mě opravdu poslední měsíc provázejí, co se hlasu týče. Spoutaná. To bylo to, co tě vyšvihlo, to, co tě opravdu vystřelilo v tvé kariéře. Je to tak. Jak k tomu došlo hlavně, mi řekni. Kdo přišel a kdo řekl, hele, budeš Kari a budeš zpívat Spoutanou? No, mě doporučil někdo, nějaký člověk mě doporučil, protože Jindřich Parma skládá pro Petra Kotvalda, Hypodrom a v té době byl takový projekt Rave Model a potřeboval tam dívčí hlas, aby naspíval refrén. No tak někdo mu řekl, zavolej Ferjovi, ta ti to naspívá, no tak mi zavolal, já jsem to naspívala a jemu se to líbilo, říkal, no tak ale to s tím bychom něco mohli udělat. No tak jsme se rozhodli, že natočíme píseň. No a že z toho bude takový hit, to jsem opravdu nečekala. To jsem nečekala. No a když jsi dostala ten text a slyšela si tu hudbu, říkala jsi si, je, to je divný, nebo líbí se mi to. Pamatuješ si na to, jak to na tebe působilo? No mně se to líbilo, ale já myslela, že to bude jenom tak jako, že něco někomu zaspívám a zase budu pokračovat. Jsi v tom svým zpívání na náměstí. V té době jsem zpívala se Šalomem, s Petrem Mukem, jo, potom jsem zpívala se Žlutým psem 14 let. Takže, ale v té době vlastně už jsem začala spolupracovat s Petrem Mukem. Ano, tohle to je to tvoje úplně první CDčko. Od toho prvního CDčka v letošním roce uplynulo, spočítali jsme to dobře, 24 let. 24 let. 24 a já vám k písnice Spoutaná řeknu další historku a je dobrý, že si to Jana pamatuje. Já, jelikož jsem varák, tak jsem v tom roce, kdy Karia vyjela se Spoutanou, vysílal v karlovarském rádiu Diana. A přišla tenkrát vedoucí programu jedno odpoledne a říká, prosím vás, znáte nějakou Kariu, zpívá Spoutanou a zítra přijde na rozhovor. No já jsem omdlíval, protože já jsem přesně věděl, co je Spoutaná, co je Karia. No jo, jenomže on to odpoledne, ten druhý den, měl vysílat můj kolega a dělat ten rozhovor. A já jsem tak dlouho za tou naší programovou ředitelkou chodil, až jsem jí za hodinu udolal, že jsem ten druhý den měl teda tu frekvenci. A jak mi Jana popisovala, tak ona se na to pamatuje, protože ona se objevila a mě by se krve nedořezalo, protože já tam stál jak tvrdý Y a to je ta Karia. Trhal jsem se rodidla a slyšel jsem tu Spoutanou a ta Spoutaná, ta tam lezla i stopení. No a já jsem měl tu čest dělat s Kariou ten první rozhovor v Karlových Varech. A já si tě pamatuju a vím, že to bylo v Karlových Varech. Pamatuju si na tebe, jak jsi se svítila, zna přijela, se úplně rozsvítila. Říkám, ježiš, co to je? To je úžasný. Ano. To je úžasný. A víš, jsem měla radost. A víš, co je na tom všem nejhezčí, že když se podíváte tady na to CDčko, tak ono má číslo. Já když jsem končil v rádiu, tak já jsem Kariu ukradl. No, já jsem prostě chtěl mít svůj Spoutanou, takže tady je opravdu pořadové číslo toho CDčka, já jsem si to CDčko nechal. My jsme se pak ještě několikrát viděli v rádiu v Mostě a kdykoliv slyším Spoutanou, tak upřímně se přiznávám, mně se zastavuje i čas na hodinkách, mně se ta písnička pořád líbí, mně přijde, že je nadčasová a že je to typická Karia,
včetně toho nového CDčka. Tam je spousta písniček, které určitě znáte, jako třeba Marcello Mastroianni, že? Marcello Mastroianni, Spoutaná a další a další. Pojďme si dát písničku teď, tvojí první. Jaká bude? Tak dáme tu Spoutanou, myslíš? Dáme Spoutanou? Chcete Spoutanou? Já se připomněla. Tak Spoutanou. A ty bys měla mít ale kapucu na hlavě, ne? No, měla, no, nemám. Nemáš, nemám. Sakra. Mám brejle, tak... Ale tak, kariéra 2017, Piano baru v Praze. Dobře. Tak jdeme na to. Tak já budu tady někde se pohybovat. Tady všude mezi námi, ano. Tohle to byla asi trošičku novější verze než ta původní, nemýlím ano. se. Ano, no tady ten základ, ano. Ten mám 3 dny, aha. To Jindra Parma znovu, tak jiný, malinko jiný zvuky. Aha, aha. A, je to tady upgrade pro rok 2017. A je to half playback, takže do kterého jsem zpívala samozřejmě. Ale udejchaná si pořád stejně, tak je to dobrý. Co to s tebou dělá, když máš zpívat Spoutanou, který je už 24 let? No, teď jsem úplně nadšená z toho, že protože bylo období, kdy už Spoutaný jsem měla dost. Protože jsem ji pořád zpívala, jasně. Pořád jí lidi chtěli. A já už jsem si říkala, teď já mám ještě jiný písničky, tak chcete ještě jinou. A my chceme hlavně Spoutanou a potom třeba. Tak jsem chvíli byla taková už jako malinko. Pak jsem si uvědomila, že si musím vážit toho, že někdy se stane to, že prostě zpěvák nemá hit. A díky bohu, já jsem říkala, i kdyby jeden jediný, tak ta Spoutaná hit je. A takže je to tak? Takže vážím si toho velice, protože opravdu jsou zpěváci, zpěvačky, kteří jsou výborní úplně, ale nemají to štěstí. Prostě nemají to štěstí, nikdo, ano, ano. Nepodaří se, no. Takže ano. Já jsem šťastná, děkuju. Já se chci zeptat, ke Spoutaný byl samozřejmě videoklip. To se tenkrát točilo všechno samozřejmě trošku jinak. Kde jste to točili? Točili jsme to v Ostravě, v televizi a pravda je, že to byl první klíčovaný klip. První klíčovaný klip, to ještě nebyly ani ty to počasí, že jo, to bylo teda v Ostravě, já nevím, jestli to bylo první údajně klíčovaná záležitost, můj klip Spoutaná. To kdyby, znamená, kdyby někdo nevěděl, co je klíčovaná, tak je to, ano? Že stojíte u pozadí, kde jste sami, co si tam děláte a oni teprve za vás dávají to pozadí, které tam potom vidíte. Ono bylo modrý, vím, že modrý. Ta zeď byla modrá. A potom ten kaleidoskop, ty barvičky, pak to do toho vlastně dotáčeli, což je dneska u toho počasí, jasně. Taky stojí před zdí, kde nejsou nic mraky, nevidí, že jo? No, takže to bylo první, tak to, na to si pamatuju. Že to teď mi řekni, natočil se videoklip, všechno se sestříhalo, dalo dokupy. Čekala jsi tenkrát u televize, až se bude pouštět poprvé ten videoklip? Myslím, že jo. A kde se pouštěl? V soutěži, nebo já co nevím, kde se bylo... tenkrát dalo vůbec pouštět? Meduza? Meduza, no v ESU, já nevím, co bylo, Kontakt ještě, nebo já nevím, bylo docela dost pořadu, kde se to, že jo, kde se to dalo, a hitparády, televizní, a jo, docela, jo. Docela hodně se to dneska už se nedá dneska moc dneska bohužel nikde. Na... Očku, ale tak tam díky bohu ještě, jo, tak tam pouštějí Spoutanou, Láska je krásný rituál, a takže tady ale ty to písně... už je ve škatulce asi retro, ne? Určitě, anebo zlaté hity, nebo české zlato, tak nějak to. Jo. Teď ale pojďme k tvému aktuálnímu CDčku, rozpovídej se o něm, je to měsíc a půl, co jsi ho pokřtila? 20. října jsme v Tančícím domě křtili. 24. vyšlo na svět 20. října a 24. jsme ho pokřtili. A jenom prosím vás, ten muž ze záhrobí, ten hlas, který neustále slyšíte ze zadu, to je Pavel Hruška. Přivítejte ho potleskem, zatleskejte mu, protože já teď prozradím asi něco, co možná víte, nevíte, slyšeli, četli, ale nebýt tady toho člověka,
Tak možná Karia dneska tady s námi nesedí, možná nemá svůj comeback, protože si dovolím říct, že Pavel Hruška, ač se věnuje květinám, a to je vtipný, všimněte si toho spojení. Pavel Hruška věnuje se květinám a právě on může za to, že Karia tady má svůj comeback, protože kdyby se o Kariu teď nestaral, tak asi by to nebylo, ne? Může Pavel něco říct? Já myslím, že mluv ty, protože Pavli, nemluv to samý, co Valerie, to bychom to byli do zítra. Dobře, Pavel Hruška je přední český florista, úžasný člověk, který, když jsme se poznali před několika lety, náhodou jsme se potkali, tak jsme se seznamovali a říkám, já jsem Jana Ferriová, Karia. A on, Ježiš, Karia, to ty seš Karia, to není možný, no tak, že taky říkal, že vlastně Spoutanou miloval už a Kariu, že miloval, no. Takže je tady někdo, kdo nemiloval Kariu, prosím vás, všichni jsme milovali a milujeme. Tak děkuju. Tak jsme se zkamarádili a před dvěma lety jsme začali pracovat na písních a Pavel odjížděl kamsi na dovolenou. Do Tajska, já to můžu prozradit. Do Tajska. A jelikož se mu to tak líbilo, tak jsem mu dala vlastně dvě písně sebou, kdyby náhodou něco napadlo, inspirace, že jo, inspirace. No tak jo, inspirace. Pavel se vrátil z Tajska a byly dva texty na světě. Otextoval nejen ty dvě písně, ale to byly ty prvotní. A začalo se na tom pracovat, že vlastně CDčko vlastně vyšlo po dvouleté práci a díky Pavlovi samozřejmě, protože Pavel se o to postaral, jinak já jsem schopná akorát zaspívat, ale nic jiného bych... Nebuď tak skromná, no, akorát jako, no, ten hlas je důležitý. Je, ale mohla bys to pouštět akorát doma, tak možná... Jo. Takže ano, Pavel. Toto je krstný otec tvojeho comebacku, bychom tak mohli povedat. Určitě. Ano, Pavel Hruška je šikovný. Pojďme mu zatleskat, on si to opravdu zaslouží. A my ti za to moc děkujeme, Pavle. Děkujem. Protože pro mě to bylo obrovský překvapení, když jsme se s Pavlem viděli před, já nevím, třeba půl rokem a říkal, hele, víš, ona Karia bude vydávat nový CDčko, tak jsem jako koukal, říkám, dobrý, no ale pojďme k tomu CDčku. Já okem a uchem lajka zhodnotil jsem, že to je typická Karia. Pro mě typická, já jsem za to hrozně rád a seš to ty. A jsou tam pro mě takové mystické názvy, já jsem vůbec nevěděl, jak to všechno uchytit, ale tam je třeba Vodopád, tam je Zůstaň tu se mnou, pak ta první Dong Digi Dong, to je úplně můj největší hit, pak je tam Touha tvá a tak podobně. To jsou všechno mystické názvy a ona vlastně, Karia, je taková mystika. Prozrač všem, co znamená Karia, kde to vzniklo. Karia vlastně byla řecká bohyně, je to z řecké mytologie, takže Karia... byla docela mladá, zemřela. A on, její milenec byl Dionýzos. A jak zemřela, tak prostě jí na počest toho, že zemřela teda, tak jí proměnili ve strom ořešáku. Proto ořech tedy? Ořek. Ano. Ano. A na počest toho vlastně z toho ořešáku udělali, já teď mluvím, jak... Jo. My ti rozumíme. No, takže vyrobili sloupy z ořešáku ve tvaru ženského těla, tomu se říká kariatidy. Ale vyrobili vlastně celý ten chrám z toho ořešáku. No, takže vlastně ano. Karia je z řecké mytologie a proto ten ořech. Tam ano. Pořád, protože byla vlastně převtělena do ořešáku. Já jsem si o tobě chtěl najít nějaké informace ještě, které bych třeba nevěděl. Zadal jsem se na internetu Karia a první, co mi vyjelo, že to je starořecké město. Taky, ano. Taky, no. Ano. To se tam jako najde, ano. Pojďme k tomu CDčku. Kdo dával dokupy hudbu, kdo jí má na starosti? Takže hudbu dělal jako vždy Jindřich Parma, to je otec. Texty. Pavel Cmíral, ten se podílal na všech albech. A novinkově teda Pavel Hruška. A ty Pavly tam máš, jakože Pavel Cmíral, Pavel Hruška, samý Pavel. A já taky teda jsem se podílela na text. Taky. Hmm. Kolikáté je to v pořadí, to CDčko? Čtvrté. To už je čtvrté. Čtvrté, no. A vy dnes, pokud byste ho chtěli, vy tady samozřejmě za chviličku hned uslyšíte, jaká to bude písnička. Vezmeš tu, který jste zvolili, že to bude single, bude to Zůstaň tu se mnou? Nebo nám zaspíváš jinou?
No, takhle, já bych vám zaspívala všechny, ale teď musím říct novinku, která využila bych toho, že mě slyšíte. Dostala jsem se už ve tře... Český rozhlas dvojka má hit parádu, Česká dvanáctka. A já jsem třetí týden v té hit parádě a teď jsem na třetím místě. A to jste to vymyslela. Je to písnička Kde tě mám, se jmenuje. Ano. Tu jsme skládali, teda složil Indra Parma, samozřejmě, ale s Janičkou jsme spolu asi dvě flašky vína u toho padly, viď? A my do 4 do rána a druhý den se točila hlavně, jo. Prosím vás, já chci jenom říct, že to není úplně normální, když si dáte dvě lahve vína, že pak skládáte hudbu a text, jo. Ale bylo to úžasný, víš, no, to já netvrdím, Vlastíku, že ne, ale není ale... to... Já ti chci říct pointu, protože ta písnička, my jsme vůbec nevěděli pořádně, jak to uchopit. Aha, musíš vždycky aha. To téma, to mě Jana učila, protože ona psala texty Danielu Landovi a já nevím komu všemu, kde všude, Abraxas a tak. Prostě ona totiž je velmi skromná, Jana je neuvěřitelná, ale to se postupně všichni dozví, protože ten comeback bude velký, si myslím, ano. Už je. Máme společného kamaráda Peťu Muka. Ano. A prostě jsme ji věnovali jemu. Aha, takže ta písnička aha. Je celá vlastně o Janě a o Petrovi. Až tě zas někdy potkám, podržíš ruku mou, díky těm našim fotkám tě mám. Když se úplně rozloučíme, tak vždycky bývá dobrým zvykem za jeden dotaz dávat cenu. Dneska tou cenou je nové CDčko od zde přítomné Jany Ferjové, tedy zpěvačky, která se říká Karia. A to dostanete vy. Vy jste měl takový zdvojený dotaz, tak my vám tleskáme, já předávám to cédo. Je vaše. Já myslím, že dnešní povídání stálo za to. Moc děkujeme, že jste tady s náma byli. Obě, jak Valérie Zavadská, tak Karia. Děkuji, že jste přijali mé pozvání. Ještě jedno malé květinové poděkování za Pavla Hrušku, který je tady s námi. No pojďme. Už se to nese. Ahoj! Mějte se hezky! Děkujeme!